Střelnice. Příští zastávka Nová Ves, Vodárna. Střelnice. Příští zastávka Nová Ves, Vodárna. Vážení cestující, tento spoj dále pokračuje na zastávku. Nádraží Vítkovice. V úseku Zábřeh Vodárna Výškovice je zavedena náhradní autobusová doprava. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, tento spoj dále pokračuje na zastávku Nádraží Vítkovice. V úseku Zábřeh Vodárna Výškovice je zavedena náhradní autobusová doprava. Děkujeme za pochopení. Petschwald rozcestí. Příští zastávka Petschwald kaple. Příští zastávka Petschwald kaple. Příští nábřeží SPD. Příští zastávka náměstí Boženy Němcové. Svinov mosty. Příští zastávka Nová Ves, Vodárna.